Ne, určitě ne, nic to nechce. Ty jsi kámo kokot, vole. Jsi extrémní mentál, vole, nebo kretén, nebo kokot, vole. A nebo všechno, ty vole, já fakt nevím, do píči. Teď si nasral, už se mou nikam nejdu, vole. Mám to. Já jsem se nechtěl skočit. Tak jo. Dobrý. Čekej. Taková heda, hej. To bude na videu. Jo. Tak pojď. Kurva! To bude takový fail, vole. Úplně přesně před ní, vole.